Ve středu 25. března od 14 do 15.30 proběhlo v Hlinecké knihovně slavnostní vyhlášení 11. ročníku literární soutěže Hlinecký herneček 2014, který pořádá knihovna ve spolupráci s městem Hlinsko. Soutěžilo se ve čtyřech kategoriích, tentokrát na téma Největší trapas. Práce hodnotili zaměstnankyně knihovny spolu s profesorkou gymnázia Karla Václava Raise Jaroslavou Hladíkovou. Nejprve byly vyhlášeny výsledky první kategorie žáků prvního stupně základních škol. O druhé až třetí místo se podělili Šárka Nováková s Nelou Duvkovou a prvenství patří Ondřeji Paldrmanovi. Všichni tři reprezentují základní školu Ležáků. V kategorii žáku druhého stupně základních škol na třetím místě skončila Kateřina Svobodová ze základní školy Včelákov, na druhé Matěj Meduna z gymnázia Karla Václava Raise a první místo získal Martin Hrák ze základní školy Edvarda Beneše v Písku. Jediným soutěžícím kategorie studentů středních škol a odpovídajících ročníků gymnázií byl Robin Sekvart. Čtvrtá kategorie se týkala dospělých, kde získala třetí místo Lada Horáková z Holetína, na druhém místě byl Václav Franc z Nové Paky a první místo patřilo Naděždě Jiníčkové z Hlinska. Vítězové jednotlivých kategorií obdrželi hlinecký herneček a všichni ocenění také diplomy a upomínkové předměty, které věnovalo Turistické informační centrum Hlinsko. Vždy po vyhlášení jedné z kategorií následovalo autorské čtení vítězných prací. Poté se vyhlašoval čtenář roku 2015. V dětské kategorii zvítězila Adéla Krčilová a z dospělých Jaroslava Hranáčová. Obě dostali odměnu a registraci na rok zdarma. Čtenářem tátou roku se stal Milan Janeček z Hlinska. V týdnu knihoven v prvním říjnovém týdnu bude vyhlášeno téma literární soutěže Hlinecký herneček 2015.